Petr Smíchov u 12 proti anglickému týmu. Tiddleton. A ti nám dali vleč! Ano, výborně. Pro trenéra. Lukáš Karla. Ano, tady, takhle. Každý svýho! Vybíjám Ondro! Vybíjej! Ondro! Vyčistí, kluci! Koukáte! Balón, balón, dale! Černá, zaberte! Pěkný. Dobrý výkop a celá tam zaleze! Hezká akce. Dádo, ven! Zelená! Rozhýbávě, abys nestihla. Raj! Thank you.
ale celá vybíhá, celá! Posá, musí tam být jako první. Jeden, patra, jeden! Dělej, makej, makej, makej! Stávej, stávej! Pavle, černá! A vybíhám, kluci, vybíhám! Nečekám na ně! No, ataku, atak, atak! Vyčistím, vyčistím! Ты же жила.